Dobrý den, vážení diváci, opět po roce vás vítám u vlogu z Polska. Tentokrát ale nejedeme nočním vlakem až do Varšavy, ale jenom do Krakova a strávíme více času u moře. Vítejte při sledování. Dobré ráno, my už jsme v Krakově, cesta byla docela fajn, až na to, jaký jsme tam měli vedro. Ta klimatizace prostě nefungovala. Tam bylo fakt vedro jak v kremační peci. V Krakově nemají metro, zato tady ale mají podzemní tramvaje a přijdou mi úžasný. Ačkoliv ty tramvaje mají jako docela funkční informační systém, tak tady mají dodnes cedulky. Teď jsme na Konečný a paní řidička je mění. Krakov je krásné historické město, ideální i pro jednodenní výlet. Jen za rok 2024 jsem v něm byl dvakrát a poprvé už v roce 2022. Tady vede cyklopruh a tady si asi cyklista jako pak může odložit nohu a přidržovat se, to mi přijde jako úžasný. Celkově jako je to takový no to se dá říct ovšem kromě Prahy. Právě jsme dojeli do smyčky Kurdvánov, kde se momentálně prodlužuje trať. A působí to na mě celkem hezky. O 2 roky později jsme tady zas. A tramvaje už tady tentokrát jezdí. A část nové trati vede v podzemí. Tomu byste nevěřili, už jsme v Krakově teprve jako pár hodin a už jsme potkali druhou jako kontrolu jízdenek. A mají hustý, jako ono to je asi i jinde v Česku, ale v Praze ne, že oni vždycky jako řidičovi ukážou nějakou průkazku a on jim tam to on pustí hlášení, že je kontrola jízdenek a zablokuje to označovače. My jsme měli vystoupit. Červený revizoři. Před chvílí jsme vystoupili na zastávce svatého Vavřinca a vydali jsme se asi 200 metrů po trati, která se patrně asi nepoužívá v pravidelném provozu, a došli jsme k muzeu MHD, naproti kterému je bývalá vozovna. Místním S-bánem jsme se projeli do Kokotova. Zastávky uprostřed ničeho. Co na něj říkáme? Nevýhody všeho a výhody to má asi to, že už jako ten nákup jízdenek člověku napovídá, že tím jezdit nemá. Další vlak je za 3/4 hodiny. Na této zastávce jsem se rozhodl využít výtahu, kde se dá zapnout turbo režim. Je hezky vidět, že místní tramvajová síť, která už teď činí přes 100 km, se stále rozšiřuje. Teď jsme dojeli na Konečnou jménem Elektromontáž a působí to, že tady montujou tramvaje, nebo je tady přinejmenším vozovna. To je všechno, co to dá. My jsme teď v Čestochové, jsme více jak hodinu na cestě ve směru Hel. Táhne nás lokomotiva společnosti PKP Cargo a tady je náš lůžkový vagon a někde naše kupéčko
Pak tam je ještě hodně vozů vzadu, většina jede do Leby, ale ten náš, ten jede na Hel. Dobré ráno z Helu, je nějakých 6:45 a táhla nás sem česká brejle. Přijel vlak Vidmy, což je noční vlak, který vyráží z Bohumína. Takže i z Česka se dá vyrazit, nemusíte do Krakova. Městem jsme došli na pláž, je to tady hezký, skoro jako na Rujáně. A teď je čas na relax. Jsme si tady tak jako leželi, nikde žádná jako cedulka a přišla ženská nás tady zkásnout, že prostě tady se platí. Tady na Helu bylo zajímavý, že dřív tady měli autobus linky 666, co jezdil na Hel. No tak teď už to přečíslovali a je to 669. Teď jsme uprostřed lesa, uprostřed vojenského prostoru v muzeu úzkokolejky. Helská kosa je přes 35 km dlouhý úzký poloostrov. Z něj jsme jeli osobákem, kde jeli dvoupatrové vozy míchané s cyklovozy. Skoro jak do Řevnic. Tak tohle je naše ubytování, to, který vypadá asi nejhůř v celé ulici, ale jako dobrý. Jsme sice v sklepě, ale nic tomu nechybí. Gdaňsk byl 100krát hezčí, než jsem čekal. Je škoda, že jsme neměli více času i na zbytek Trojměstí a tamní S-Bahn. Asi jako není polský město, ve kterém bych byl. A neměli by tam takhle nějakou bývalou tramvajovou trať v centru. Co mě fascinuje, a to i v jiných městech, že do tramvaje se může s kolem. V Praze se to může, ale jenom v určitém čase, směru a úseku. Další den jsme vyrazili do Leby. Tak teď jsme dojeli do stanice Leba, tady trať končí, tam po chvíli pak je moře. Tak teď přicházíme k místu, kde má být naše ubytování v Lebě. Tady je kostel, parkoviště a přesně jako tady někde to má být. A tady je jenom pole na obou stranách. Ubytování jsme nakonec našli o blok vedle. Vlny jsou hezký, žádný nákladní lodě, to znamená, že výhled byl krásný. Tamhle můžete vidět západ slunce, tady to je působilo romanticky. Chtěli jsme dojít do místní poušti, ale nedošli jsme tam, protože jsme byli jenom v pozemní třetině cesty. Tady jsme to zakempovali na pláži. Kupání bylo hezký.
Po jedné noci v Lebě vyrážíme zpět po téhle lokálce. Táhne nás lokomotiva, která působí, jak kdyby byla posunovací. Sedíme ve voze, který je jako starý Bčko, prostě je to 8místný, ale jak sami vidíte, tak jsou to jako rádoby modernější sedačky, mezi každou je opěrka. Vlastně to ani nevypadá zas tak strašně. Tak teď jsme zastavili ve stanici, kde křižujeme s rychlíkem Vidmy, který jede přes noc z Bohumína. Na rozdíl od našich starých Bček se tyhle můžou chlubit, že můžou jet 160, kdežto ty naše je jenom 140. A tady na úplném konci soupravy jsme teď na tomhle spoji TLK, co jede asi jenom 40 minut, měli i lůžkový vůz, který do Leby přijel přes noc z Krakova, na tom stejném spoji, co jsme my jeli o 2 noci dřív. Dojeli jsme do Gdyně, tamhle odjíždí vlak, kterým jsme přijeli, a tady nám přijíždí Pendolino, se kterým jdeme do Varšavy. Tak my sedíme úplně v posledním vagóně, je tam tichý oddíl. Je to pro mě docela zklamáním, protože já jsem docela hodně mám naježděno i v českém Pendolínu. Tohle je strašný, jakože to má sedačky 2, ulička 2 mi přijde v pohodě, ale takový jako nic extra, u nás je aspoň jako kožený podhlavník. Modernost jednotky podtrhuje i to, že tady ve dveřích, i přesto, že mají normální systém, mají to papírově. Za ty prachy rozhodně to není nic extra. Co se ale musí nechat, co je výhodou, jsou tady kupéčka, 4místný, jsou asi 3 nebo 4, tak to je jako fajn, no, to naše Pendolíny nemají. A stejně jako u Českých drah, tak i zde se dostává voda zdarma. A dokonce tady je na výběr mezi perlivou a neperlivou. Zdravíme z Varšavy, už jsme přijeli přemrzlým Pendolínem, předraženým, fakt jako nevidím jediný důvod tím zase někam jet. Teď jsme dojeli na konečnou metra Mločiny a mají tady takovýhle hezký, vyloženě tramvajový nádraží. Tady je asi 6 tramvajových kolejí a teď jdeme někam do tramvaje. Na základě informací z médií jsme si mysleli, že už jako starý 81-71 dojezdili a jak vidíte, teď jsme jednou přijeli na kabáty. Varšavu už jsem představoval před rokem, taky letos vynechám. Oproti minulému roku pokročila rekonstrukce stanice Varšava Záchodňa. Pro cestu z Varšavy jsme zvolili TLK Karkonoše. Tak, dobré ráno, my už jsme kousek od Sklářský Poreby, ku podivu jdeme na čas. Úžasný stevard nám už dones čaje a za chvilku vystupujeme. Mohli jste se všimnout, že během natáčení jsem měl na sobě naše metrobusí trička, ale mám na sobě i třeba ponožky z e-shopu e-doprava a i na ně máte vy s kódem Metrobus 5% slevu. Já už jsem přijel do Liberce, ze Sklářské Poreby jsem si koupil jízdenku malý pohraniční styk do Harrachova a pak celodenní Idol síťovku,
která od začátku července platí stejně jako celý Idol až do Jičína, což je pro mě super, takže využiju krásně Idol až do Jičína. Já děkuju, že jste naši cestu sledovali až sem do konce a budu se na vás těšit zase u jiného vlogu. Tak čau.